Čau, vítejte u nového videa. Dneska budu pušovat Shelly na Max Tier ještě s kamošem, jak si asi můžete všimnout. Snad vám nevadí, že jsem ji trochu popušoval na trochu vyšší trofy, na trochu hodně vyšší trofy. A můžeme se na to pustit. Doufám aspoň, že vyhráme první hru. Pám tady, nemajkni stonu, ach já chcípnu, ne, jo, dobrý. Star Powerou jsem teď dostal heal. Tak. Teammate AFK, úplně skvělý, hele. Všichni milujem. Tak. Jo. První gól. Teď. Ne, mě to vzalo. Tak pojď aspoň dej gól. Pojď nějak se o to pokusím. Jo, dal gól. Tak jim to tady rozbourám vepředu. Tady to musíme vyhrát, už vedeme 2-0. Ani jeden gól nám nedají, když to tady ten Mortis bude takhle dobře bránit. Pojď, minuta, to udržej. Ne. Jo, dobrý. Ještě, že to tam nemáme zničený. To musí chytit. Dobrý. A to Mortisovi to upřímně jde. A to, že hodně. No bohužel dal nám první gól. Ale teď úplně gól hned první určitě. Hned po chviličce. Tak to jim takhle odstřelím. Tak. Teď už přece nemůžou dát gól, když máme gadgetu. To jsem nechtěl, tady jsem dal ulti na tu věc, na to healovací. Dobrý, to dáme. A nemůžou dát gól, ne, dobrý. Ještě by to tam možná jít do té branky. První hra je za náma, rovnou win. A teda jako měl jsem i víc upřímně. Měl jsem nějak 957, ale hodně jsem ztratil. Jakože fakt hodně. No. Tak, druhá hra je tady. Ta se mi určitě povede. Co to měl ten Fang, on měl jen Silver 8 nějak, jestli jsem si správně všel. To mají teda dobrý. Všichni tam mají to takový fialový, ale no. Pojď, teď jim to tady rozbombarduju. Aha. A jo. Dobře, Simoníku. Pojď to dáme. Myslím, že máme velkou šanci. Hodně. Teď, že bych dal ještě gól? Ne. Jsem s tím tam možná mohl dojít. Teď jsem ho tam dal dobře. No a Mortis skóruje. Tam to dáme. No. Ještě minuta 30 nám zbývala. Ne, ten Mortis dal play again. Tak to je jedno. Hej, kámo. Můžeš dát už ready? Jo, konečně. Další hra je tady a
Jo, dobrý, my fame. Ale jen jeden a ten takový červený, to je zrovna jediný, který nevím, jak se jmenuje. Ale ne, ten prima je dobrý. Ten fejmák, no. A gól. Ale zatím se mi hodně daří, hele. Tak tady tu gadgetu jsem úplně asi dávat nemusel, ale... No teď jsme měli teda hodně velký štěstí, že jsem netrefil. Jinak by to už bylo vyrovnaný. Chcípák jeden. Protože to musel stihnout odstřelit. No ale to málem byl gól. Ještě to tam neprošlo. Tak pojď. Ne. Jo, dobrý. Tak, kámo. Pojď, jo. Ne, jak to mohl chytit? Cípáček jeden. Dobrý. Ale přes naše legendární obranu nic neprojde. No. Dobrý, tady Primo chcípne. Tak. Pojď to dám ještě, když bych to teď... Ne. A ne. Ne. Ne, tyku, ne. Jo, to už nemají šanci, ne. Za 15 sekund 2 góly. To nedají. Nemůžou. Zapomněla jsem vlastně říct, že mám vlastně svůj vlastní klub, který se jmenuje Max.cz. A byl bych moc rád, když byste se tam připojili. A ještě bych byl moc rád, kdybyste dali like, odběr a další hra nám začíná. Dobře, tady se už trochu bojím, ale... Ten laun je AFK, nebo co jako? Kámo. Tak ty jsi to ani dělal? Spáčku. Jo, on se zneviditelnil, aby mohl bránit. Žádný takový. Pojď, to tady musí dát, no. Už mám mimochodem skoro hyper. Co by se to hodilo? Teď se zneviditelný zas. On je to strašně otravný, ta jeho ulty. Se zneviditelný a pak nevíš. Ne, to mohlo projít. No tak to nevadí. Zase, když jednou prohrajem, tak se nic strašného nestane. Ne. Jo, dobrý. Ale tady to se obávám, že asi prohrajem. Protože ta Jack je vážně dobrá. Ne, jak to dalo? Diego 2, 1, 3, něco bla.
Ne, tady je ten Leon, ježiš. Ještě aspoň srovnat. Pojď, baby. Pojď, nebuď AFK. Dobrý. Ne. Bohužel. Bohužel, no. Nedá se nic dělat. Jedna prohra, ale to není až zas tak strašný.